Ahoj všichni a vítejte u dalšího dílu Padelcastu by Sportico. Jsem tady já, Dominik, a se mnou je tady Kuba Beran. A dneska za náma přišel unikátní host, kterýho určitě všichni znáte, primárně z fotbalového prostředí, ale v současné době i český padelový reprezentant Honza Koller. Ahoj Honzo. Ahoj kluci, děkuju za pozvání. Tak my jsme moc rádi, že jsi k nám dorazil, že jsi udělal čas teda hlavně v tom určitě nabitým programu. A začali bychom asi trošku fotbalově. Jestli tě někdy napadlo, jak bude vypadat tvoje kariéra, nebo se to prostě všechno stalo? No tak samozřejmě, že jak ten můj fotbalový život se vyvíjel, tak jsem nevěřil tomu, že by ta kariéra mohla být taková, jaká byla. Měl jsem v mnoha ohledech štěstí, ale pak když tu šanci jsem dostal, tak jsem ji dokázal využít. Super, máš k tomu něco? Nevím, tak pro mě je to, tak Honza obecně, že jo, to je prostě obrovská legenda. Já jsem ho vždycky vnímal jako to, když vidíš na tom hřišti, to prostě to člověk, který ho nepřehlídneš. A já do dneška si pamatuju a říkal jsem, že to dneska musím říct a vydám to hned na začátek. Tak je to legendární rozhovor po tvým prvním gólu, a který už jsem si říkal, že ho musím vidět někdy na Padel Powers, jak se dělají takový ty marketingový ty videa, jak tam dáváš takový to, jak tam dáš ten zvuk někoho a někdo povídá, ne? Tak jsem si říkal, to by byl úplně skvělý marketingový tah, dát tam ten rozhovor potom, jak stojíš za tím padelovým kurtem vlastně a je to vlastně, jak jsi říkal, že jo, je to vlastně takový vyšperkovaný tady. Takových marketingových tahů už bylo, takže to je vděčný téma. Tady i na tom je vidět ten příklad, že člověk se vyvíjí, že začalo to tímhletím rozhovorem a kde je dneska, takže jo, všechny začátky, jak v té kariéře, tak i v tohle to okolo, co okolo toho bylo, tak byly hodně těžký a musel jsem si zvykat, ale... Kolik ti bylo tenkrát? Mně bylo 21, myslím, no, že já jsem vstoupil později a do té doby jsem žádný rozhovory nedělal, nikdo o mě vlastně nejevil zájem, takže jsem to ani nečekal, ještě v euforii, takže pak z toho vyšla tady ta paráda. A ne, tak to bylo, tam je vidět neskutečná ta euforie, jak říkáš, ta euforie a to, jakou si z toho měl, vlastně bylo, že jsi byl úplně vlastně v tom transu, že jsi vůbec nevěděl, co se to vlastně stalo. A to mi přišlo na tom krásný. Zažil jsi to někdy v padelu třeba? Zažil jsi tohle v padelu, že by se ti stalo, že by si vyhrál nějaký zápas? Ne, tak ještě takovejhle velký asi ne. Jak já jsem se dvakrát zúčastnil vlastně mistrovství světa, mistrovství Evropy veteránů a tak teď na to mistrovství tam moc euforie nebylo, tam jsem nevyhrál ani jeden zápas, ale na to mistrovství světa tam jsme vyhráli, tenkrát myslím s Irskem takovej zápas až v tiebreaku a to jsem měl radost teda, to jsem si užil a to byla jako asi největší jako euforie, co jsem z padelu měl. A to mi obecně trošku jako chybí, i teda v jiném sportu, nejenom přesně jako ten zrovna jsem na to včera koukal, abych byl jako nachytřenej, že jo, na tebe připravený. A říkal jsem si, že jsem hrozně dlouho neviděl rozhovor jako s kýmkoliv jiným v současném sportu, kdo by z toho měl takovou upřímnou radost. Jakože se mu něco povedlo, jakože všichni jsou s tím mi přijde už tak, já nevím, jestli jsme na to jako připravený, no, že se to jako stane, ale jakože tohle bylo, přitom jako to bylo obecně asi hrozný tlak na tebe v tu dobu. Nebo jako jak jsi vnímal celou tu situaci, že přesně, šel jsi tam pozdějc a najednou tenkrát jsem byl bez tlaku, ještě jsem byl na začátku té kariéry, takže tam jsem nemusel nic si potvrzovat, naopak tam jsem neměl co ztratit, tam jsem mohl jenom získat a tenkrát ten zápas se mi povedl, ale ještě to nebyla výhra, že to byl to první gól, ale stejně jsem si tam tu svoji pozici já nevypracoval, to přišlo až později, ale byl to hezký okamžik a samozřejmě mě to taky asi v nějakých směrech pomohlo. Jo, tak tam určitě potom pozici jsi vypracoval asi v Belgii, ne? No, potom až Belgii. A vypracoval jsi si až tak, že tě dali do brány? Jaký to bylo, jakože tenhle ten zápas, když prostě jsi musel jít chytat? No, tak já v mládí jsem chytal a tam prostě vznikla situace, kdy nebyla jiná možnost, že tam musel hrát z pole a tam nebyl nikdo, kdo by tam mohl jít, takže to jsem se ani trenéra neptal a rovnou jsem si vzal ty rukavice, on s tím nic nenamítal a nakonec vlastně jsem to tam ještě vychytal. Škoda, že jsme ten zápas aspoň nějak nezremízovali nebo nevyhráli, sice jsme ho prohráli, ale zase jsem vstoupil do dějin vlastně Bundesligy, že opravdu to je mezi nějakýma 10 nejkurioznějšíma momentama v historii celé Bundesligy. No. A jako vnímal jsi to
psychicky jinak než jako hráč, když měl si zkušenost kariérní jako hráč, prostě útočník a najednou seš v bráně, jakože to bylo to samé, tam jsem vůbec neměl čas na nic vlastně přemýšlet a snažil jsem se to nějak dochytat. My jsme hráli v 9 proti 11, takže jsme byli pořád pod tlakem a tak jsem se snažil aspoň udělat co nejvíc, ať nedostaneme co nejvíc gólů. Nakonec jsem žádnej nedostal, ale ten zápas tam proti Bayernu v 9 proti 11, tam nebyla šance něco s tím udělat ještě. Jaký je pro tebe dneska padel z té mentální stránky oproti fotbalu? Když třeba na nějaký zápas, nebo jdeme hrát prostě, určitě tenkrát, když se hrál fotbal, jak tam byl ten obrovský chtíč vyhrát, že udělat pro to prostě všechno. A udržel jsi to až do dneška do toho padelu, že jdeš na ten zápas a chceš jít vždycky jakoby vyhrát? Tak samozřejmě si jít vyhrát, samozřejmě tady ten padel je těžší, že už tam je to o 2 hráčích. Fotbal, tam hraje 11 hráčů, takže když není den, tak ty kolegové tě zastoupí, ale třeba tady v tom padelu, nebo když překročím do tenisu, kde to hraje sám za sebe člověk, tak tam je to úplně, to obdivuju tenisty, jakže se dokážou s tím vyrovnat a v tom padelu taky to nechceš zkazit tomu spoluhráči a takže musíš být furt koncentrovaný, takže tam v tom vidím jako větší rozdíl, ale tak jsem si to jako natrénoval z toho fotbalu, je to natrénovaný, je tam spousta věcí, se tam dá přenést z toho fotbalu do toho padelu a myslím, že to využívám a tím trošku zakrývám tu moji nedostatečnou techniku, vlastně v čem třeba tenisti mají oproti mě velkou výhodu, že vlastně s tou pálkou, s tou raketou, i když je to jiná, tak se prostě narodili, mají to vytrénovaný, tak my fotbalisti zase do toho musíme dát něco jiného. No. Třeba předvídavost, takový ten cit na ten míč, přesně, ale bohužel máme limity v tom té technice s prací s tou raketou. Ne, tak já to přesně vidím, že když spolu jdeme hrát, nebo s jakýmkoliv fotbalistou, se kterým jdu hrát, tak mají neuvěřitelnou předvídavost. Prostě konkrétně hlavně ty a Bořek. Máte neuvěřitelný sprint dopředu vlastně a máte tu předvídavost, že vlastně, ačkoliv já mám pocit, že jsem ten balon zahrál úplně perfektně, tak v tu chvíli vy tam jste. A ať ta technika je jakákoliv, tak tam vždycky ten balon zahrajete, vždycky jako na to koukám vlastně a říkám si, co ten Bořek třeba, nebo vlastně kolikrát ty tam jako vybereš, že jo, teď ještě jak jsi prostě vysoký, teď já to smečuju, vím, že když to nebude perfektní, tak tam prostě seš. Takže v tomhle já vidím u vás obrovská ne výhoda, ale obrovský plus u vás oproti těm tenistům třeba, který nemají takovou tu předvídavost, prostě nemají to tak jako načtený. A ty tenisti zase samozřejmě mají výhodu. Jasně, no. Na té síti ta ruka prostě, když ten člověk drží tu raketu prostě od malička, přesně, tak voleje, smeče a to prostě. My vlastně jako, když budu mluvit jako za nás, za tenisy, tak asi kdyby jsme vzali pánvičku, tak to prostě taky hrajeme, nějak to prostě uděláme, protože od malička prostě držíme raketu v ruce, no. Tam když tenisti začínají vlastně hrát padel, tak jediný, na co je můžeme uvařit na ty mantinely, tak tam, ale pak když si to načtete tak už není šance, tam vlastně proti vám už je strašně těžký hrát a to je to těžší, jak uděláme sebe menší chybu a nalejem vám to na tu smash, na ten volej, tak to je prostě vyndavačka ven. Ten švih tam je, ty tenisy to mají. No. Na druhou stranu já o to víc obdivuju lidi, kteří nejdou z tenisu, jdou z jiného sportu a jdou do padelu, do toho raketového sportu. O to víc obdivuju to, že se to dokážu naučit, protože vím, že já z toho tenisového prostředí fakt ten základ jsem tam jako měl a teď ta práce na tom skle, samozřejmě ta je důležitá, ale dá se všechno natrénovat, že jo, když máš určitý základ. Takže vlastně ty smeče, voleje jsem tam měl a vlastně poměrně jako v krátké době jsem se dokázal tak nějak pracovat jako s tím sklem, udělat si z něj trošku kamaráda. Vždycky říkají Španělé, že jo, musíš, to je tvůj kamarád. To říkám všem, že to je já tvůj kamarád. Já jsem tomu nevěřil, první 3 měsíce jsem říkal, to není kamarád, tohle to není. To nemůže být kamarád. Ten ti pomáhá, ten ti to vrací do hry ten míč, takže to je určitě, no. Ale vidět, jak vás znám, všechny ty tenisty, jak jste začínali a jak už teď už mě přeskakujete, jak už jako se hezky vlastně zlepšujete a je to dobře jedině, že zase je tady větší konkurence a je to strašně důležitý, takže ještě víc takových, no, ale samozřejmě ten tenis je asi u některých na prvním místě. Ale ještě pořád, jo, no. Ještě pořád, jo. No tak snad i bude, jako, že to úplně neskončí. Ne, to určitě ne. Tady tenisová éra, to člověk nechceme. Oba sporty si dokážou vyhovět. Takže ty jsi taky hrál, ne? Nebo hraješ? Já jsem vlastně po konci kariéry jsem se vrhnul na tenis. Vlastně pak jsem si vzal trenéra ve Francii, jsem žil a objížděl jsem amatérský turnaje, takže já jsem pak opravdu šel na tenis, ale pak jsem právě
tam potkal padel a tenis šel trošku do ústraní. Takže ty jsi nejdřív hrál tenisový turnaj. No, já jsem hrál tenisový turnaj, no. Fakt jo. Hrál ještě ten, Diego Forlán. Jo, ten hrál dokonce má profesionální turnaj v tenise. Já jsem teda taky nevěděl, že si dokonce hrál jako i amatérský zápas. Já jsem hrál ale amatérský, za ten klub tam ve Francii a objížděl jsem tam regionální turnaje, takže to mě bavilo. A na stejném místě potom padel? Na stejném v tom klubu právě, kde jsem byl, i za ten klub jsem hrál vlastně v týmové soutěži, tak tam postavili první kurty, a pak po delší, co mě přemlouvali po delší době, tak jsem pak si to vyzkoušel a strašně mě to chytlo a ten tenis pak šel do ústraní. A jenom kde to bylo? Jaký to bylo město? Já jsem žil v Monaku, takže tam nad Monakem takový klub a dneska z toho je vlastně největší padelový klub. Vlastně z toho mýho tenisového, co byl, tak je vlastně největší padelový klub vlastně v tom daném regionu, kde jezdí i trénovat profi hráči padelu. A mají tam ještě tenisový kurty nebo už? Už málo, už to tam přestaví, už je tam asi, začalo to 2 kurtama, jich je tam asi 8 a jenom doplňkový jsou už jenom tenisový. Bohužel. Tenis doplněk, jsme u toho, že jo? Děje i jinde. A jsme u toho. Děje i jinde, To vím, že v té Francii právě, jak tam dneska jedu, já už to hraju třeba 12 let, ten padel, tak když tam jedu dneska, vidím kde jsem hrál ten tenis, ty amatérský turné, tak všude jsou padely asi, Tak ono ještě v těch tenisových akademiích ve všech už jsou padely, že jo. Tak jako často to berou i ty tenisti, jak nějaký doplněk, já vidím tenisty furt, že jo, hrát takový padel a to jsou frajeři, kteří jsou top 20 na světě, že jo, vydělávají tím obrovský peníze, ale pak stejně jdu hrát jiný sport prostě. Tam v té době taky tam chodil hrát Zverev, tam chodil Djokovic, tam chodil hrát, ještě Wozniacky, takže to jsem tam je viděl furt. Nevyzval jsi na zápas nějaký? Ne, já jsem se s nima neznal, tam měli svoje známí. Tak v tomhle klubu určitě tam chodí, když je velká cena v Monaku, F1, nebo mají vždycky turnaj i jakoby pilotů. Tak to bude tam určitě. Tak to určitě bude tam. Jo, to vždycky vidím, Verstappen, že hraje padel, jo, Sainz hraje padel, viděl jsem. Tak to je dobrý, to je. Hezký. Tak příště musíš vyzvat, jo? Musíš tam jet na velkou cenu a pak vlezeš do formule a ještě předjedeš. Jo. No ale takže 12 let si říkal a turné tenisový si taky hrál, takže měl jsi jako tu chuť potom, když jsi skončil fotbalovou kariéru, jako vyhrávat, jakože hrát nějaký sport jako kompetitivně, abys prostě zažíval to vítězství? Tak já všechny sporty, já jsem takový multisportovec, já do toho ještě hraju hokej, takže já hraju všechno, florbal, chodím do brány a všechno, co jdu hrát, tak chci vyhrát a prostě mít z toho dobrý pocit, jako, že jsem pro to udělal všechno, samozřejmě někdy ten soupeř je lepší, takže to nejde, ale vždycky jdu do toho s tím, že chci vyhrát. To mám prostě vrozený už vlastně, já jsem od malička mám tu vítěznou mentalitu. I díky tomu to mě i pomohlo vlastně i v té fotbalové kariéře, že tam taky na úkor třeba nějakého megatalentu, tak jsem měl tu vůli a tu vítěznou mentalitu, vůli pracovat takže to se mi osvědčilo. Tak je to svým způsobem taková vlastně závislost, že jo? Chceš zažívat ten pocit, že jo? To je... Jako já to mám jako samozřejmě v jiném měřítku, ale v tom tenise jsem to zažíval, že jo, ať už tady nebo v Americe potom. A teď jsem se vlastně vrátil a že bych měl ten tenis jenom jako trénovat, být jako trenér a nezažívat ty vítězství, no tak jsem chytil vlastně padel do toho, ještě ten tenis furt hraju a potřebuji to furt zažívat. Vlastně by mi to chybělo, kdybych to neměl, takže úplně chápu, že vlastně ty po takové kariéře, kdy jsi zažíval obrovský momenty, že to potřebuješ dál. A možná klidně i víc a prostě a jedeš. A v různých sportech, mě už je 52 let a furt mám chuť prostě jít na ten kamkoliv sportovat, ráno stanu v 8, v 7, mě to je jedno a prostě ten sport je droga a takhle to bude až do té doby, co budu moc chodit. Jo, tak to je jako, věřím, že to je i jako primárně klučičí vlastnost často, ale že když se na to člověk zvykne a má to v té hlavě, tak bez toho se nedá moc žít. A když bys srovnal přesně, když jako výhra ve fotbale, máš velký dav, že lidí, nebo prostě fanoušků, nebo Borussii, kolik je, 70 000, 80 000. A když vyhraješ prostě v padelu nějaký jako super zápas,
Tak tu radost toho máš stejnou, nebo ne? Jo, tak samozřejmě, tak tam je to znásobený, jako že... Každým tím divákem. Každým divákem. Takže máš to spočítaný, je to 80 000krát větší, lepší to pocit. vemeš jako primárně, tak ta radost vlastně je stejná. Vlastně, no. Taky hraješ nějaký tady zápas, který je fakt nahecovaný, který je vyrovnaný a pak ho dokážeš jako zvládnout, tak ta radost potom ve výsledku je stejná. Vlastně, no. A jak jsi mluvil o tom, že budeš hrát, dokud budeš moc chodit, tak děláš něco pro to, abys mohl chodit o to díl? Jakože tak je ti 52? No, už to začínám, tak už si dávám třeba nějaký během toho týdne, že opravdu já jsem na tom padelu teď dá se říct každý den, nebo pak to ještě točím s hokejem a s jinými sporty a tak si dávám nějaký ty wellness pravidelný, si aspoň zajdu do toho wellness na 2-3 hodinky, třeba 1-2krát týdně, jak mi to vyjde a abych trošku to tělo zregeneroval, no, ale že bych jinak jako nějak speciálně jako v dřívější době, jak jsem byl profi sportovec, tak to zase ne. Že neděláš každý den 2 hodiny kompenzačních cvičení? Tak to nedělám nikdy. Takže jediný moje je, že si zajdu do wellness, do výřivky, do sauny a takže to je takový moje veškerý to, no. Měl bych tomu dávat víc, ale na to nějak, na to nejsem, na tohle. Tam se nevyhrává, že jo? No. Tak, kdo vydrží v sauně díl. No. To jedině, no, ale... Jakože no. Jo, to je zajímavé, my jsme to vlastně s Dominikem říkali, bychom se na to určitě jako chtěli zeptat, na to vlastně, v jakém jsi furt zápřahu v tomhle věku po tak dlouhý jakoby kariéře a kde si prostě fakt pravděpodobně každý den do toho dával jako všechno do těch tréninků a zápasů. Tak to tělo taky, že jo, prostě opotřebovává se, že jo, já to jedím v 25, že mě začínají prostě bolet, že jo, loket, rameno, tohle, kor v tom padl. Jo. No, takže vlastně proto mě zajímá, jestli je tam nějaký know-how, jak předcházíš, nebo jak se dokážeš udržet v takovéhle kondici a takhle často hrát v takovémhle věku, protože za mě tohle je prostě jako obdivuhodný. No, tak to je spíš, to mám v hlavě, to je taková ta mentální síla, že taky druhý den nemůžu, nebo hodně mě v padelu, potom mě bolí hodně záda, takže já zase, kdybych nemohl dělat jenom jeden sport, takže já si to musím jako prostřídat. Já jsem třeba na tom padelu, já nevím, 3-4 dny každý den, ale pak třeba 3 dny nejdu, jdu si zahrát hokej, zase do toho někdy, teď tenis teda trošku míň, pak v létě občas i do toho někdy ten fotbal, i když ten už je hodně málo. Takže pak jdu na kolo třeba, takže jako bych se jako fakt jel jenom ten padel, tak by se mi to za chůzu zprotivilo a ty záda bych si odrovnal úplně, no, možná, takže... Je to vlastně možná forma kompenzace, ne? No, variabilita tak, hokej, vlastně. No, potom to, takže, no, přesně, no. Vlastně jako míchají furt sporty. Prostě zatěžují padel, tak, jo, takže tak si dáš kolo nějaký. No, kolo, takže to je jako, ano, přesně, no, taková forma kompenzace, no. Já třeba cítím na sobě, že dostává rameno zápřah, ale já hraju 2 hoďky denně tenis a pak 2 hoďky padel. No, takže to je furt manuálně jako stejný pohyb, takže já taky dělám takhle, jak dělám všechno, tak vlastně zatím nedělám žádný kompenzační věci a tak uvidíme, kdy to přijde. Ale hodně mluvíš o té mentální stránce a na tom se nějak jako pracoval, nebo je to čistě pořád to vrozený, co jedeš odmala? Z mý mentality, já jsem vyrůstal na vesnici, tak prostě já jsem byl vždycky takový přírodní vždycky si kamarádil jsem se staršíma, takový furt jsem si musel někde prosadit, takový, takže to mě naučilo ta vesnice a s tím tak mám to jak přirozeně v sobě, no. Že si nedělá z ničeho moc hlavu a prostě jít do toho naplno, no. Pamatuješ si nějaký období jako nejdelší, který jsi měl bez sportu? No tak samozřejmě, když jsem nějaký zranění, jsem měl nějaký přetržený křížový váz, takže to bylo prostě, já nevím, to bylo na 8 měsíců jako celkově do dalšího zápasu, ale třeba 3-4 měsíce úplně bez sportu, jenom posilování a to, no, takže to bylo těžký období, no. To pak, to je asi tam moje mentální, i když tomu vždycky do toho jdu, tak tam jako, tam to je záhul, no, pro tu mentální stránku. No, tam zjistíš, že si na to mentálně jako i fakt teď máš, jsem měl vlastně, naposled jsem si natrhl achilovku a asi 6 měsíců jsem s tím a to jako nejsem moc dobrý náladě, když mi něco je, jako, no, takže furt jako, že jak chceš ten sport dělat, takže kolikrát jsem šel přes tu bolest, takže zase mi v tom píchlo a furt se to takhle vracelo a
pak třeba člověk musel fakt na měsíc vysadit a tak to mi dělalo trošku problémy, no, ale jinak to nešlo, no, takže to je... Jo, tak někdy je to třeba k tomu, aby se člověk rychleji uzdravil. Bohužel. Vysadit. No, jo, a pomohlo to. Tak hlavně, že tak, no. Máme dřevěný. Ještě, že máme dřevěný. Úplně pojištěný. Výdečku. No a když jsi mluvil předtím o tom mistrovství světa, vlastně veteránským, můžeš nám to nějak popsat, jak to probíhá? No, tam vlastně jdeš jako tým za Českou republiku a je to jako na formu takového Davis Cupu, že máš jeden pár, máš 35, 1, 40, 45, 50, 55, takže máš 5 párů a s tím dalším státem hraješ vlastně o 5 bodů. Vlastně. Ty 35letý proti sobě 40, no a takhle hraješ, vlastně jsme měli skupinu, takže jsme si vylosovali hned Španěly. První zápas, zahajovací, takže za hodinu bylo hotovo, všech 5 párů, to jsme uhráli dohromady asi 4 gemy. Fakt jo? Jo, to bylo fičák. Pak jsme měli teda Ameriku, tam teda jsme taky prohráli a 4-1, tam Kuba Lenz tenkrát s Davidem Půtrem tam porazili ty jedny, takže to bylo, ale a i tak jsme, a pak jsme hráli tu útěchu a tam už jsme hráli, musím říct, vyrovnaný zápasy, už jsme, jo, to jsme ještě vlastně do toho, my jsme museli jít z baráže vlastně, takže my jsme neměli přímý postup, tam mezi tu 24 a museli jsme projít nějakou baráží, kde z 10 týmů postupovali 3 a my jsme pak o to 3. jsme porazili Litvu a porazili jsme vlastně Chorvatsko a pak Litvu. Prohráli jsme s Finskem a postoupili jsme, takže a tam pak jsme o tu útěchu jsme, myslím, porazili Irsko, myslím, to jsme porazili 3-2 a prohráli jsme s Anglií nějak těsně, takže jsme, ale skončili jsme nějaký, tam byl vůbec úspěch, že jsme se tam dostali, my už ani jsme neměli letenky na to, že na tu hlavní soutěž, takže jsme si museli přebukovávat letenky. Tak to je hezký, ale ne zase na druhou stranu. Než tam čekat potom 3 dny na svůj let, tak takhle jste museli. A to byla zrovna, to se nám líbilo, to byla hrozná euforie, jak jsme porazili tu Litvu a postoupili jsme do té hlavní fáze, tak jsme měli všichni radost, že jsme tam tenkrát oslavili, jak to byla taková ta společná radost, tak to jsme si užili a pak ten ceremoniál, ten vlastně uvítací, takže to bylo hezký, jako no, takže myslím, že jsme tam neudělali ostudu. Teď už teda to mistrovství Evropy bylo horší, no, tam jsme porazili snad jenom Poláky a tam to, ale to mistrovství, myslím, že se nám tam vydařilo docela. A jakože myslíš, že roste ta úroveň i v těch veteránech teda? Když jako teďka mistrovství Evropy ti přišlo? Tak kdyby jeli všichni ty nejlepší, tak by jsme byli, ale bohužel vždycky nikdo nemohl, takže to je přeci jenom taky finančně náročný a někdo má svý pracovní povinnosti, takže ještě nám to na poslední chvíli se celý ten šampionát asi o 14 dní změnil termín a ještě do jiného města, takže ty, co to mohli, tak už ten další nemohli, takže se to tam muselo lepit, takže tam, kdyby se jako složila opravdu z těch nejlepších, tak si myslím, že bychom tak někde v prostředku mohli skončit třeba, no. Jak to, že se takhle posunulo? Jakože organizátor posunul takhle? No nevím, to jsem taky nepochopil, jako nikdo to nepochopil. Jakože... Asi 2 měsíce před tou akcí, tak řekli jiný datum a jiný město. A jiný město ještě, no. No to je skvělý. Tak je vidět, že to ještě není jako, ještě to není takový amatérský sport. Ještě to není zajetý, no. O tom jsme si právě říkali, jak se rozřazujou. To slovo neřeknu. Rozřazujou. Vítáme vás na kurzu logopedie. Kotě v bytě motání tě. Tak rozlišuje úroveň těch států, že? Když to vlastně není tak zavedený, že? Tak já nevím, kolikrát Česká republika jako hrála mistrovství světa, mistrovství Evropy. Jo, já si myslím, že asi nějaký 4 roky, 5 let třeba, ne? Se to hraje nějaký takovýhle jako ty utkání vlastně mistrovství Evropy, nějakých seniorů, nebo za Česko vlastně. Třeba ty seniory, tam stačí jako složit ten tým a buď máš už body, anebo... Jo, takže máš nějaký body, a nebudeš do kvaldy. No, teď jsme hráli vlastně, a to se hraje v obrok vždycky, takže jeden rok mistrovství světa, jeden Evropy, světa. Jo. Takže to světa jsme museli do baráže, že to bylo naše první, vlastně to nikdy nebylo. Jo, takže to nikdy nebylo, já myslím právě, jestli nebylo třeba 4-5 let, takže už nebyl nějaký body, takže... jste šli úplně od spoda vlastně. Takže jsme šli od spoda, jak jsme šli tou baráží. To docela vybudovali, ne? A teď tu Evropu teda jsme
Ale tam možná to bylo tím, že tam se nepřihlásil dostatek týmu, takže jsme šli rovnou do té hlavní soutěže. Jo. Takže jsme byli vlastně teďka 2 roky po sobě. No, takže, Ale v čem vás porazí Španělé? Jako co je ten úplně číslo 1, číslo 1 rozdíl, co úplně... Vůbec nekazej, jako to vůbec, no. Prostě dneska... Italové to samý, teď jsme měli třeba Itali, a to bylo to samý, jako no, tam jsme si jako... Nebyla jakoby žádná, prostě no-go úplně, nebyla žádná možnost, kde vyhrát jako balon. Prostě takticky a technicky, prostě, a to do toho nemusí dávat žádný rány, jako no, oni, když už dají ránu, tak že si tě připraví a pak to víš, že to zakončí vlastně mimo kurt a tady na těch úrovních, že tam je to, tak tam se nemůže ani vybíhat, takže to seš bez šance. Jako no. Takže jsou trpěliví. Jo, trpělivost a přesnost a taktika. Tak to je stejně jak tenis, ne? Když nechybuješ, tak neprohráváš. No, přesně, tak když neděláš chyby, tak nemůžeš prohrát. Jako, já to neznám právě. Tak proto hraje padel, že? Ano, já jsem nikdy trpělivost neměl, takže... Málo ti jako nahrajou na nějaký úder, no. No, jasně, jo. Takže všechno padá. Každý lob před sklo dozadu. No. Právě mě to jako, já jsem vlastně Španěl nikdy neviděl hrát, ale hrozně mě to zajímá, chtěl bych to vidět. Já takhle, když jsem v kontaktu s klubama z Německa, mám tam kamarády a právě od nich z klubů 2 nejlepší, nebo snad top 20 nejlepší v Německu kluci, tak šli proti 16letým juniorům Španělům a dostali 6-0 a 6-0. No. A jo, jak je to možný? Říká, hele, rychlejší, techničtější, prostě všude vědí, ta předvídavost tam je zase, prostě vědí, kam ten balon půjde, jakmile je to nahoře, tak je většinou konec, prostě. Říkám, ten prostě... A donutí tě k těm chybám, prostě si tě připraví tak. Nahoru, dolů, říká, to je normálně úplně, že to vypadalo, že si tam s nima úplně fakt jako dělají si z nich jenom srandu, 16letý kluci, prostě Španělé. Tam to je zavedený prostě 30 let, 40, tam prostě má vývoj. Trenéři, všechno, že tam je to všechno. Prostě to je. Měl jsi někdy trenéra? Tam v začátcích v té Francii, jsem měl, jinak. Tady v Česku nikdy? Ne, párkrát jsem šel s Kubou, jsme šli Lencem, ale já jak jsem celý život, zase to je moje taky asi nevýhoda, že já jak jsem celý život byl zvyklý trénovat, tak mě nebaví trénovat něco, takže já jsem spíš takový samouk a nebaví mi jako už s nikým jako trénovat a když už se dostanu nějakou úroveň, tak už mě to nebaví prostě se zlepšovat. No. Chytneš a hraješ prostě. No. Máš jako, je tvoje postová výhoda v padelu? To já nevím, tak jako, tak kdybych uměl ty smeče a tohle taky pořádně, tak by to asi byla. Jako, samozřejmě jedna věc je hrát hlavou. Ale dolů potom, tam je zase nevýhoda, No jako právě. Což vlastně jako teď nevím, tak když se nad tím zamyslím teďka, když jsem s Honzou hrál naposledy, jako Honza je hrozně rychlý tam pak vepředu, když tu smeč fakt jako nikdo nevyhodí ven, tak tam jako všude je, tam všude, to vidím, že tam vždycky jako seš a ty ještě jak to prostě vidíš, tak tam seš, ale jako co mě překvapilo hodně, když jsme proti sobě hráli v Liberci, poprvý vlastně, tak si hrál výborně na skle a úplně já jsem se to snažil dostávat fakt úplně co nejníž a všude Honza byl, takže vlastně jako nepřišlo mi, že bys úplně. Naopak jsem si právě myslel, že ta výška ti bude v tomhle limitovat a nebudeš tolik chodit dolů, ale vlastně takovou hezkou jako nabíračku, jak to krásně jenom vydloubnu zpátky. Ten padelovej ale pak mám problémy prostě backhand, voleje backhandový, ten backhand celkově, jako ten je jako špatný, tam mě právě hodně dokážou uvařit, tam už mě všichni znají, takže když potřebuju to, tak mi to tam spou na ten backhand a to já to neumím jako úplně. Ty tenisti prostě to mají. Ty tenisti mají prostě pevnou tu ruku a jak jsou vepředu, tak to pak poznáš vlastně. Tak jako když se dostanu na volej jako z tenista, tak to je bez šance, to jako. Jo, no a nebaví tě, když tebe někdo trénuje a ty když někoho trénuješ, nebo takhle, chodíš někoho trénovat? Ne, tak já občas nějaký známý, tak já jsem takovej zasvěcovač padelu, tomu říkám, takže já jim vysvětlím ty pravidla, nějaký ty skla, jak jim to tam nahazuju, jak se aspoň tomu postavit, jako aby to odpingli, ale já jim nebudu radit, když to sám neumím, tak nebudu nikomu radit, jak vlastně technicky prostě hrát s tou raketou, jak se dávají smeče, výbory a tohle, takže to já to sám neovládám, takže já jsem spíš takový vždycky je dostávám spíš já jsem pro začátečníky, aby je dostal tomu padelu, aby tu chuť, takže já to beru spíš formou takový
hry, aby je to bavilo a to, takže to jsem dělal třeba na začátku na Paddle Powers, tak, ale spíš svý známý, jako jsem takhle chodil, jinak to nechávám teď už klukům, který už jsou vytrénovaný v tom a máme tam zajetý trenéry, který to ovládají lépe. Jo. Takže probouzíš vášeň. No, já jsem vášeň takový, padelu přesně tak. To je dobrý náhodou, to je super. Jaká je tvoje role v Paddle Powers? Dokázal bys ji definovat? Tak to zní hrozně vážně tato otázka. Role, pozice, no, jakoby, položil, tak no, jako... protože teď se bavíme furt o tom sportu, jenže Honzo taky furt maká, že jo? Jo, já jsem takový vlastně minoritní podílní, takže takový ambasador, takže vlastně jsem v tom týmu, byl jsem u toho začátku, takže jsem vlastně součástí toho všeho tohohle projektu a musím říct, že mě to strašně baví. Vidím, jak se to celkově, ten padel, že se rozvíjí nejen v Paddle Powers, ale celkově v České republice, ten zájem, který vlastně, že jsem byl u zrodu tady v těch Čechách, jsme to fakt hráli s Kubou Lencem, jsme to tady začínali v 5 lidech a když vidím, jak se to jako postupně nabalovalo a teď za ten poslední rok, třeba od toho minulého února, kdy se tomu udělal trošku společnými silami nějaká reklama a otevřeli se třeba už ty teď třeba na Paddle Powers, pak i vlastně bylo Neride a i ty další vnitřní kurty, teď venkovní, tak ty lidi najednou to začali chápat, vyzkoušeli si to a ten nárůst teďka je opravdu enormní, jako já v tom Paddle Powers, co k nám chodí, jsem poznal za ten rok tak nových, já nevím, 3000, 4000 nových lidí, jako no, takže opravdu to hrajou všichni a je to teďka fakt ten sport, který teďka má ten největší boom. A to za tebou jako oslovil tě někdo, jestli s ním tam nechci spolupracovat, nebo jak to vzniklo? Tam tenkrát jsme se dostali, já jsem v té době natáčel ten můj dokument a tam nám pomáhal takovej Čecho-Holanďan a ten byl napojený na Holanďany a že zrovna Holanděni schánějí, že tady právě chtějí rozjet tady jakoby halu, centrum padelový a že schání nějakýho sportovce, který ten padel hrajou, takhle narazili na mě, takže jsme se takhle sedli, řekli jsme si k tomu a padli jsme si do noty takže jsme to dali dohromady, no a zatím jako spokojenost si myslím, že na obou stranách. Jo. Takže potom začal proces hledání místa? Nebo ten už v té době už to měli právě, oni už to měli, takže já už jsem tam do toho vstoupil, když už tam byly nějaký stroje, tak to už bylo vyčištěn a akorát dováželi vlastně ty kurty, no, takže já už jsem tam vstoupil během toho. Jako. Jaká je tvoje role teďka během toho, co už to běží? Tak já mám všeho roli, no, takže vlastně ze začátku jsem scháněli, vlastně jak se otevřel, jak jsem scháněl sponzory, samozřejmě nějaká marketing, jakoby reklama, takže jsme vlastně v tomhletom jsem pomáhal, do toho organizuju turnaje, hraju s klientama, všechno možné. Z začátku jsem dělal i za barem, jsem točil pivo, jako jsme neměli ještě ani byli zaměstnance, tak jsme i ty vlastně ty, co to tam vedou vlastně vlastníci, tak jsme byli i za barem jako ze začátku, takže... No, vlastně, já si pamatuju, když to vlastně začalo minulý, teď už... V únoru, teď je to rok, právě. Jo, teď to bude rok. Tak vlastně já si pamatuju, když já jsem byl v té době ještě v Americe a volali mi vlastně známí a říkali, no my jsme byli dneska v tom Paddle Powers to zkusit. No a normálně za barem, tam byl normálně Honza Koller, ten fotbalista. No. Já říkám, počkej, jako, no a normálně dával nám tam kurt normálně a všechno, platili jsme u něj. Normálně jsme měli směny, normálně jsme měli, jako, že jsme neměli ještě zaměstnance, no. No a ten je úplně normální, ten normální kluk, prostě úplně super. A nebylo potom na Dublesku, Koller na baru, došly peníze, nějaký bulvární titulek prostě. Musí dělat za výčepem. No, jasně. Taky to bylo dobrý, taky mě to jako, takže jako strašně mě to baví, že vlastně jsi v nějakým organizaci a koukáš na to zase z jiného pohledu, no, než toho jenom, že jenom hraješ, ale jak to vlastně řídit a všechno, takže jako mě to zase obohacuje v tom životě z téhleté stránky a baví mě to hrozně, no, a ještě když člověk vidí, že ty lidi tam chodí rádi, že o to je zájem, takže mě to nabíjí. No. Tak ty svým způsobem vlastně
si na to byl nějak zvyklý, ne? Na takový jako manažera, protože tvoje kariéra, když vezmu profesionálního sportovce, tak to je přece taky svým způsobem manažer, že jo? No moc ne, to možná máte v tenise, jako no tak ty jsi všechno, nebo ty jsi měl někoho svýho, kdo se tě o všechno staral, nebo? V těch klubech, když seš, tak tam je o tebe postaráno, obdivuju právě ty tenisty, kteří si to musí všechno řídit. No, já to takhle, já jsem to bral z té tenisové stránky, hotely, letenky, všechno, kde ubytování, tréninky, a tohle to všechno za nás řídil klub, takže to fakt člověk nemusel nic, jenom se opravdu soustředil na ten svůj výkon, no, takže to právě pro mě... Takže to bylo pro tebe nový vlastně, jo, úplně nová pozice. Asi jako největší rozhodnutí máš v té kariéře, když jako je nějaký přestup, ne, a řešíte tohle. No a na to máš ještě manažera stejně, no, takže ty si s ním jako já řekneš co a jak a to taky řeší ten manažer. No, jasně, no. Ale ty můžeš říct, jako tam nechci, ne? Jo, určitě, to prostě. jako vždycky jako záleží na tobě, no. A jak teďka budeš stíhat objíždět bary v Ostravě, v Brně, jak to stihneš? Jo, tak musíme si to nastavit a tak uvidíme, jak se to otevře postupně, tak teď bude první Brno se bude otvírat, takže to tam budeme dělat nějaký turnaj, takže se počítá, že jednou měsíčně, že bych to takhle vždycky objel, dělali tam nějaký turnaje pro všechny kategorie, no, takže tak nějak to takhle, ale to ještě nemáme nastavený, no, ještě. On to si kupuje obytný auto. Jo, budu na cestách. A bude jezdit. Brno, Ostrava, Plzeň, no. Tyjo, ten Honza přijel do té Ostravy v tom obytňáku a úplně normální kruh, ale normálně přijel, vyspal se tady v autě, potom jel do Brna, pak to vzal do Plzně. To se vrátím a můžu je znova. Ten je super, to Paddle Power, tam budeme chodit, to jsou úplně super lidi. A můžeš se s tebou vozit nějaký velký billboard, že no, prostě obrandovaný obytný. Colors King of the Court. Jo. On the way. Dobré nápad, ale to. Nasadil brouka do hlavy teď. Ty jo, ale Kurt na vozejku, když jsi vozil. Ještě Kurt, že bys měl Kurt. Jo. No a kdy plánujete otvírat teda další, teda Brno? Nevím, no, tak samozřejmě se to dodělává, takže víme, jak se to opozdilo tady na Smíchově na Paddle Powers, takže já jsem takový realista, takže když to bude v dubnu, tak budu rád, no. Ale ty předpoklady nebo pozitivnější jsou i dřív, ale já jsem takovej spíš realista, takže to vidím tak na duben. Jo. A potom teda Ostrava, Pak by měla být Ostrava, to říkají tak v červnu, takže já zase tak uberu zase 2 měsíce a Plzeň třeba na konci roku, no. Začátek toho dalšího, no. A všechno to jsou stejně velký areály, nebo? Jo, podobně v Brně by mělo být 10 kurtů, v hale, vlastně všechno bude v hale, jasně, no, ten koncept je stejný. Ostrava, myslím, 9 a Plzeň taky 9 nebo 10. No. Takže 8 až 10 kurtů. No. To minimálně, jako ten koncept je, že chceme minimálně 8 kurtů, jako, aby se to i ekonomicky vyplatilo. No, jasně, no. A jakože koncept tam řešíte, že to bude vypadat všude stejně? Nebo aby třeba to bylo oddělíte barvičkama? Nebo... No, ale aby to nebylo třeba, že byly nabídky, že na nějaký louce postavit plechovou halu, tak to jako tím směrem ne, jako no, že aby to byla opravdu pevná nějaká hala tady s nějakým jako větším zázemím, kde si můžou lidi sednout a vlastně třeba pracovat a takový, aby tam měli i to zázemí k tomu. Jo, jako to mi třeba přijde super na Smíchové. Jakože vím, že když přijdu o hodinu dřív, tak si v klidu tam odpracuju, nebo se nahoře zašiju, prostě tam mám úplně klid. Jo, to je, tam hodně lidí to využívá. Musím říct, jakože to si myslím, že jako velká devíza toho místa. Ještě nějaký wellness tam udělat? Budu tam mít komplet. Si dám ráno hoďku a půl padel, tak si zajdu do sauny a jsem ready. To by se taky líbilo. I tam máte nějakou zaruč kuchyni. No. Proto byl za tím barem, že? Vyšel ze sauny zrovna. Ty jo. No. Velký plány, Paddle Powers. Jo, máme, ještě rozhoduje jedno místo v Praze, no, že by se... Tam jsou vytipovaný nějaký objekty a teď se rozhodne, jakým směrem se půjde, no, a tak to je plán až na další roky, no. Takže jaká část Prahy? Jo, nevím, zatím... tak to si myslím, že pořád Praha jako snese asi, ne? Jo, Praha určitě, jako...
Právě Jakože ještě teďka- zkousne já- 20 indorů. Já pořád čekám na moment, kdy se otevře nějaký klub v Praze a ten zlomí takový to, chci jít dneska večer v zimě si zahrát a mám kurt. Jo. Jo, takhle, jo. Jakože kdy přijde tohleto, ne, že se podívám za 3 týdny, Jo, ale ten den ale třeba ten den, ráno, že se rozhodneš, že bys si šel tak zahrát, to fakt čekám, jako tak to snese ještě hodně, no. To ještě jako... kolik je to číslo. Tam to fakt, ta Praha si myslím, tak jako já jsem dneska zase hledal kurt na příští pátek a No, jako od 3, od půl čtvrtý do večera to nenajdeš. no. Prostě jako na Padel Power 2 hodiny, za celý den tam jestli byli volný. A teda, když budu brát ve Stec, tak nějak přes poledne jako poměrně jako volněji, Přes poledne, ale jasně, no. všichni pracují. No, jasně, no. Seděn 4 lidi, kteří nepracují v pátek v 10 v 11 hodin, že jo? No, tak to máš, dneska máš 8 my, ve Stec 3, ne, tam jsou, myslím, 3 Neride a to je všechno Čakovice, no. A teď teda ta hostivař, tam jsou 4, no. tam teda budou a to ještě není otevřený. A ještě no, není takže- otevřený. Písečná, tam se chodí taky, ne? No, Teďka, a tak to když není mínus. Tam jsou 2, no, takže to máš nějakých 20 kurtů, no, vlastně na celou Prahu, no, tak. No, jasně, no. Tak to je. A vlastně asi i docela okolí, ne? Já přemýšlím, kde jako nejblíž kolem Prahy jsou jako hezký indory nějaký. Indoor nejblíž. V Liberci? V Liberci teď udělali, no, Klatovi, ale to není indoor úplnej, Není, to je no, přístřeše. takže tam není nic, no. Takže Není jako vlastně Liberec. v Teplicích, jo, tam A v v Teplicích. Teplicích jsou Jo, dva, myslím. tam je nějaký ten single kurt podle No, mě. a má tam myslím jsou taky, no. dva indory, Jo, no. jo. Jinak není nikde jako indoor. ani. Myslím si, že ještě jeden zrovna v nějakém hotelu v Plzni, že Jo, tam je jo. jeden, ale jinak... No, takže vlastně to není teďka jenom na Prahu, ale na No, středočeský kraj. Tak A... furt jako těch měst větších v Česku máš jako poměrně dost, jakože jo, tak... Jo, už nám jezdí lidi, jako když se ženou, tak jedou z Plzně, z Hradce Králové. Co neděláš, no. Jo, Když to chceš, tak prostě Jo, no, jasně. No. si musí sednout do auta a No, no. dojet si teďka, no. Jo, tak jako o to dobře pro vás, že jako jste to rozjeli a jako funguje vám to, že jo, tak ten trh toho snese Jo. ještě hodně. Jo. Jako přesně Ostrava, tak tam jako, tam i ta polská část, že jo, relativně se podle mě nechá strhnout. Tam to Čeky budou mít rádi, nevím, jak hrajou v Polsku padel, jak moc tam je. Jo, teď jsme Ale- měli ve skupině na tom mistrovství. Ty to- jsme jediný to porazili. říkal, No, tak, no. Jo, já jsem měl, když jsem byl na Bali, tak jsem tam hrál s tím jedním Polákem a on je trenér národního týmu holek padelových jako Poláků a ten mi říkal, že teď to roste tam neskutečně. On je z nějakého klubu, jmenuje se to Padlovňa, to někde podle mě Varšava. Tak jsme právě domluvali, že dáme nějaký zápas, že dáme jako jejich klub versus nějaký klub tady v Česku, že by to mohlo být zajímavý. Takže podle mě v Polsku padel jde teďka jako neskutečně. Asi si myslím, že tak jako tady, že to jako je opravdu na vzrůstu a má to jako obrovský potenciál. tím o nějakých je víc, tak v tom mají asi trošku větší výhodu. No. Máš ty ještě nějaký cíle v padelu? Jako hráč? Ne, tak se udržovat na týmní úrovni nějak, abych ještě stačil občas tady mladým dravcům tady. Ale to už je hodně těžký, já už spíš už vyhledávám takový zápasy jako věkově i kvalitativně ke mně, ale jenom se udržovat, abych si to užíval a jinak jako co se týče mýho hraní takhle, takže ty ambice tam žádný jako nemám. Třeba porazit nějakýho bývalýho tvýho fotbalového spoluhráče, že byste měli nějaký fotbalový mezinárodní No nikdy tě to zápasy. nenapadlo? Takovýhle nějaký shledání fotbalistů? No, jako mám v plánu, že bych zorganizoval právě turnaj tady vlastně bývalých fotbalových hráčů, jako, ale i třeba by přijel třeba z Holandska, třeba ten Van Persie zrovna, nebo i ten Robben třeba. To by bylo obrovský. No, To by z se Francie, zasloužilo, ale... že ve Francii, no, tak To už to jsou takový v hlavě takový sny, ale tak ale to by byl fakt velký projekt a to by se musel jako To pořádně už bych chtěl tribunu a No, hodně. to by O tu bylo arena, asi- no. O2 Arena, No, tak to. Pohodě, není problém. Ale něco takového bych chtěl. To bylo jako hezký. Já minule jsem zrovna zmiňoval tady v podcastu třeba fotbalisti versus hokejisti. Jo, nějaký vlastně jako top hokejisti v padelu To jsem nějaký v plánu, a top že fotbalisti v padelu. v létě Že by si to jako- hraje David Pastrňák, to hraje, Jo, Martin jo. Nečas to hraje, tak já se s ním znám, tak jsme říkali, že bychom dali
Patrik Elia, že jo, tak bychom dali fotbalisti proti hokejistům, no. Jo, Takže jo, možná teďka možná v létě, že bychom něco zorganizovali. Jo, to by bylo super, protože když to vezmu zase z toho hlediska toho rozvoje toho padelu, tak pro člověka, který to nikdy nehrál a vidí, že jde tenista hrát padel, jak si řekne, no, tak ten celý život hraje tenis, tak to prostě má takhle jednoduchý. Ale když by viděli někoho, kdo se celý život živí vlastně nohama, anebo má v ruce hokejku a najednou prostě hraje takovýhle sport a takhle mu to jde, tak uvidí, že třeba, že tam ta motivace bude větší k tomu si to jít zkusit. Já fakt jako chápu všechny ty lidi, kteří nám vlastně koukají na nějakého tenistu, který přijde na padel, že jo, a vlastně vypadá, kdyby to hrál už několikrát, když je na síti, když není na skle. A že to jako je trošku jako demotiv, nebo že to nemá takovej vliv na ty lidi možná. Že ten efekt by byl větší, když by to právě byly jako lidi, kteří nejsou z raketových sportů. No. Protože že jo, i vlastně squashisti jsou dobrý v tom padelu. Jo. Zažil jsem pár badmintonistů, já jsem teď hrál s nějakýma, tady trénují nějaký cizinci squashisti, jak jsem s nima hrál a ty hráli hezky, no. Nějaká 11 na světě. Jo, fakt jo, až tak. No. Hezky. Ale já si myslím, že jako i ty hokejisti mají jako docela dobrý predispozice, ne? Plus jako všichni mi přijde, že hrajou doplňkový sport nebo hráli tenis. Nebo hodně jich, jako. I přesně kluci. Tenis jako, hrajou dobře, kluci a Martin Nečas hraje skvěle tenis. Jo, jako, kluci z hokeje hrajou přesně. David Pastrňák taky, Tomáš Plekanec hraje skvěle tenis. A jako, že hrajou dobře, jako Roman Červenka hraje super. Takže jako je to vlastně pro ně ideální. Teďka v létě oni hrajou, že oni chodí na golf, oni mají nějaký ten turnaj, si myslím, benefiční, golfový, kde jsou právě primárně hokejisti, plus jako nějaký pozvaný. No, tak padelový. Nebo do toho možná dát ještě víc těch sportů. Víš? Nejenom fotbal, hokej. Zase nemají čas, že? Asi to, to je těžký, no, ale tak víš, že třeba, nevím, tak já vím, že jsem viděl několikrát hrát MMA zápasník Dan Škvor, hrál tenis několikrát, tak by mě třeba zajímalo taky, že tak ty mají zase obrovskou výdrž, třeba ty MMA zápasní, nebo tady ty boxeři, tak jako taky by to bylo zajímavé je vidět a porovnat to jakoby všechno, ale takových lidí je ještě asi furt málo, ještě na tohle pořád ještě čas. Teď tam vidíme nejvíc vlastně fotbalisty, hokejisty. Vy třeba jste nějak jako v kontaktu, jakože si říkala Van Persie, jakože víte o sobě lidi, co jste hráli fotbal a teď hrajete padel na světový úrovni? Ne, takže to by muselo být zase přes někoho ten kontakt a jako oslovit a to. Tak zrovna tady s těma Holanďanama, jak ty majitelé jsou Holanděni, tak oni je znají všechny, jako, takže to by bylo přes ně. Ale tak já jsem spíš na tu Francii, tam jako na tu jižní, takže tam... Tak Mbappé, no? Mbappé do Česka napadne. No. Mbappé. A někdo z svých spoluhráčů bývalých hraje? Jo, jako, ten třeba ten Tomas Radžinský, ten hraje, když jsem to řekl, tak ten byl okamžitě, takže teď jsem právě na tom mistrovství Evropy veteránů, tak tam za Anderlecht jsem ho hrál Per Zetterberg, Švéd, tak ten tam hrál, ten hraje skvěle, ten tam vyhráli vlastně ve dvojici, pak tam máme k tomu ještě individuální jako turnaj tam k tomu, takže ten taky a pak v Německu, tak tam nikdo moc ne, v toho Dortmundu. A ve Francii tam hrajou ten... Všichni. Co? Tam teďka hrajou všichni, ty si i právě taky, ten Gal Žive, tak ten si taky má padelový centrum, a takže s ním jsme to tam začínali spolu, takže tam... To pak můžete porovnávat, kdo má lepší padelový centrum. A kdo má lepší hráče ve svém padelovém centru. Tak to oni, Francouzi jsou hodně odskočený taky, to tam právě chodím hrát taky a tam je to ještě na jiným levelu, to je... Plánuješ hrát extraligu příští rok? Uvidím. Kapitán. Takový nehrající asi, ne. Žolík. Žolík. Takže tam už máme... Když jsme u toho, tak my jsme vlastně poprvé jsme se potkali, já nevím, jestli to pamatuješ, byl právě zápas jako v extralize. Jo, to byl můj jediný, ne? Já si myslím, že jo, ty si hrál s Otou. A hráli jste proti Tondovi Bolártovi a teď nevím s kým. Ty jsi hrál ten druhý zápas. Já si myslím, že hrál Zoran, Šťastný. Se Zoranem hrál, jo. Ale jste vyhráli, že jo. A to jsem si říkal zrovna, že my spíš jako prohrajeme. A vy jste porazili Matěje s tím Diegem, že jo. No. A tam vlastně jsem poprvé viděl Honzu hrát. Poprvé jsem ho vlastně viděl naživo a byl jsem z toho dost překvapený, že kluci vlastně, protože Zoran a Tonda
tak jsem je považoval za favority, no. Takže Honza s Otou prostě, a i jako 6-4, 6-3, 6-3, 6-2, něco takovýhle. No, byl to nějak... No, to ve dvou setech Ten první byl myslím 6-4-6-3, to Jo, bylo, no. jo, 6-4-6-3, no. že to To byl můj jediný zápas, no, pak už to... No, tak máš 100% Tak já úspěšnost. mám to. Tak to je možná dobrý jako nehrát. Jsem skončil na vrcholu, ty jo. Tak, spokojený. 100% Winning úspěšnost. Věděl, kdy máš skončit. MVP. Hotovo, no, tak to je skvělý. Takže... No, tak my taky budeme muset končit už teda teďka. Čas nám tamhle běží. Běží čas nám. Teklo. My bychom ti chtěli hrozně poděkovat, že jsi přišel, že jsi udělal ten čas. Jo, já děkuju za pozvání, doufám, že padel bude furt vzrůstat a že z něj bude mít radost. Jo. To taky doufáme. A určitě i za celou tvoji fotbalovou kariéru, protože Jo, děkuju. já tě sledoval celý život, takže i když jsme tady kvůli padelu, tak jako fotbal totálně skvělý a moc děkujem. Jo, Já děkuju, děkuju, všichni díky. kolem mě Ne, děkuju. opravdu tohle je Děkujem. velká podstata, že jsi tady dneska s náma Jo, a rádo že se se stalo. snažíš vlastně i přispět k tomu, aby ten padel tady šel nahoru a věřím tomu, že vlastně ty seš ta značka nejen Padel Powers, ale i vlastně toho padelu v Česku, takže velký díky ještě jednou. Jo, já děkuju a mějte se hezky všichni. Vidíme se na kurtu.